Ahojte, hezké ráno všem a mrknu rychlosti na trh. Takže dneska intra vidím spíš až po US session, po začátku US session. Uvidíme, jak otevře S&P, bude tam samozřejmě gap. Teďka pořád platí to samé, co jsme se bavili koncem dubna. První týden v květnu, Fed meeting, druhý týden v květnu, CPI data. To znamená vlastně tenhle týden budou dvě klíčové události. 10. proslov Bidena skrz inflaci, 11. vyjdou CPI data. Teďka ten Fed meeting, mrkněte na to, máme to všechno rozepsané víceméně tady. Všechno, ty hlavní body, co se bude dělat, jestli to odpovídalo vlastně tomu, co zmínil Fed v březnu. I hlavně odpovědi na ty dotazy, protože to si myslím, že bylo nejdůležitější. Krásně ukazuje, jakoby podle čeho vlastně se ten Fed řídí. Tak hlavně mrkněte na ty hlavní makrografy, protože ten trh samozřejmě, když v tom trhu je nějaká panika, tak ta panika samozřejmě vzhledem k tomu, jak úzká korelace je mezi S&P a Bitcoinem, která je teďka na nějakých, já nevím, 85%, tak víceméně je úplně jedno, jaký level na BTC je úplně jedno, jestli teď je to support 33600 nebo 31900, bude záležet na tom, co bude dělat S&P. A víceméně pokud ty CPI data budou pozitivní, tak to bude asi první kladná zpráva za posledních x měsíců. A vzhledem tomu, jak ten trh je teďka jednostranně nakloněn, by to mohlo být hodně zajímavý. Takže stále platí to samé, co jsme se bavili koncem dubna. První dva týdny v květnu nechat ten trh být, protože ta volatilita je extrémní. Většina hráčů se snaží frontrunovat ty informace, snaží se víceméně reagovat ještě než ty informace vyjdou s nějakým jistým očekáváním. A faktem je to, že ty CPI data by měly být pozitivní. A to bude hodně zajímavý, protože ten sentiment je teďka absolutně jednostranný. Když se podíváte na ty Fear and Greed indexy a takové, tak to je prostě všechno v naprostých bearish extrémech. Samozřejmě to samo o sobě neznamená, že ten trh se musí otočit, ale když se podíváte na ty hlavní makrografy, jako jsou ty dolar indexy, potom vlastně ty výnosové křivky a dluhopisy a tak dál, dolar index samotný, tak víceméně všechno se to blíží do nějakého absolutního extrému. My se bavíme o extrému, který tady nebyl třeba 30-40 let a podobně. Takže to jsou levely prostě, kde je úplně nejjednodušší udělat tu zásadní chybu. To znamená vlastně chytnout se toho sentimentu a říct si tak, jo, já to jebuš a naskočím na ten vlak. Jsou přesně ty momenty, kdy ten trh se otáčí. Takže nechat tomu trhu prostor teďka. Je potřeba vidět CPI data, je potřeba vidět reakci. A pokud je něco na 30 nebo 40 letých levelech, tak to není žádný joke a určitě to nestojí za otočení nějakého sentimentu. Jo, tam víceméně ty hlavní makrografy třeba tady to stojí taky za zmínku S&P versus Nasdaq. Taky my jsme teďka, ten černý graf jsou víceméně Nasdaq akcie, které jsou nad 200 denním moving average a víceméně pokud se vždycky blížíme do nějakého extrému, tak víceméně drtivá většina akcí z toho Nasdaqu je už pod tím 200-kovým moving average na denním grafu. A víceméně, když se podíváme zpátky, třeba těch, já nevím, 14 posledních let, kdy to vlastně ten index máme, tak víceméně z každé té hladiny, nebo pokaždé, když jsme tu hladinu navštívili, došlo k nějakému pěknému odrazu. A víceméně takhle vypadá skoro většina grafů, kdy prostě ten sentiment dostává ty hlavní makrografy prostě na absolutní extrém, když se podíváme třeba na výnosovou křivku, dvouletou, tak taky, jo, my jsme teďka na rezistenčním levelu za posledních 20 let, to samé vlastně RSI, na nějakém týdenním grafu RSI, na výnosové křivce má all time high, jako to jsou prostě all time high, prostě od roku, já nevím, 86, nebo tedy vlastně máme vůbec tady ten výnosovou křivku, ty data k dispozici, to jsou prostě naprosté extrémy a víceméně krásně to reflektuje ten trh, který prostě začíná být velmi jednostranný a začíná být naprosto přepálený. Tak, jak byl přehrátý na 65 s tím, že se půjde na 100 podle Bulls, tak úplně tak je přehrátý teďka s tím, že se půjde na 23, na 18, já nevím co všechno, 28 a takové. Jde o to, že vlastně on, ten trh samozřejmě není v nějaké extra dobré kondici, ale pokud se blížíte na nějaké klíčové supporty, ten sentiment a fakt i ty ostatní makrografy jsou na nějakých jako x dekádových maximech, tak určitě to není jakoby, není to známka k tomu, aby člověk otáčel svůj bias, jo, to samý vlastně i třeba dolar index, ten nevím, jestli vám ještě rozebraný, jo, dolar index, ten má zhruba tak ještě 1%, aby se dostal k nějaké ideální rezistenci, tady tu rezistenci trackuju zhruba od nějakých dvou, rezistence 2012, 2015. A tady by ta reakce mohla být taky hodně zajímavá. Taky tohle je trošku jiný graf, než na který jste zvyklí, ale tady to určitě stojí za pozornost.
Každopádně, blížíme se opravdu na nějaké levely, které tady nebyly prostě x let a blížíme se k CPI datům, které jsou ve středu, takže nechat ten trh teďka aktuálně udělat, co musí. Ty levely u BTC jsou teďka relativně irrelevantní, protože tam víceméně jakákoliv hladina od nějakých 33 zhruba může figurovat jako support a může figurovat jako lokální dno, ale potřebuje ten trh vidět reakci. Co právě jakoby tam sleduju teďka nejvíc aktuálně na tom kryptotrhu, tak je korelace právě mezi Bitcoin USD shorts a Bitcoin USD longs, protože ta situace, která tady aktuálně je, já tam nechám BTC takto, já jsem to ukázal už myslím v minulém videu, ale jde hlavně o tohle, BTC USD longs. A můžeme si přesto hodit klidně i BTC USD shorts. BTC USD shortky, tak. Tak víceméně oranžový graf BTC USD longs, a to trochu porovnáme, jak to vypadá, uděláme to takto nejdřív. Tak, to jsem ukázal vlastně v tom minulém videu, kdy vlastně na Bitfinexu, co týká long pozic, tak za mě na Bitfinexu jsou ryby neustále, stále a neustále. A víceméně je tady hodně podobná korelace mezi tím, co se vlastně dělo v červnu, červenci v tom minulém roce, plus s tím, co se děje teď. To znamená, velryby na Bitfinexu vykupují kapitulaci úplně stejně, jako ji vykupovali v létě minulý rok. Samo o sobě to samozřejmě neznamená aktuálně dno, ale znamená to, že chcete vidět korelaci. Vy chcete vidět odraz BTC kdekoliv mezi 33 až 30, a chcete vidět pokles long pozic, protože tahle korelace funguje zatím velmi dobře. A když se podíváte právě na to dno z léta minulého roku, tak víceméně my jsme našli přesně dno v momentě, kdy našel BTC USD longs graf top. A co potřebujete vidět? Potřebujete vidět reakci z toho ideálního supportu, to znamená vlastně ideálně těch, tady jako ten support není přesný nijak extra, tady prostě je to nějakých 32,900 až 29,30 zhruba, jo, tam záleží samozřejmě na grafu, na tom, kam ty knuty šly a takový, ale beru to od nějakých 33 až 30. Nejde o ten level, jde stejně o tu reakci. Potřebujeme vidět odraz tady v tom, tady v té support zóně a potřebujeme vidět zamítnutí u BTC USD longs. Protože čím níž se vlastně blížíme k tomu supportu, tím samozřejmě narůstají i Bitcoin USD shorts. A jak poznáte, že to nejsou velryby, protože poznáte to tak, že shorty narůstají na supportu. Pokud se blížíme k silnému supportu a narůstají shorty, tak to nejsou velryby. Pokud se blížíme ale k silnému supportu a narůstají longy, tak to jsou verybky, kor vlastně skrz tu korelaci na tom Bitfinexu už z té minulosti. Teďka, BTC USD shorts se pomaličku dostávají na zajímavý level. Mě tam třeba chybělo, já nevím, jestli jsme se o tom bavili minule ve videu, my jsme se o tom bavili asi na streamu. Já mi chyběla jedna věc, že vlastně, vemte si, že BTC USD longs, ten oranžový graf, jsou kousek od all time high na Bitfinexu. All time high. Ale vlastně do poslední chvíle, víceméně do tady toho okamžiku, kdy se BTC plácal kolem těch 40 tisíc zhruba, tak shorty prostě nula, reakce. Žádná reakce a to mi tam právě chybělo upřímně, protože když se podíváte na to léto a podíváte se na to, jak vypadaly shorty, tak tam bylo prostě extrémní potenciál na short squeeze. No a tahle volatilita tam tomu hodně chyběla. Každopádně, poslední 2-3 dny, za poslední 3 dny ty shorty začaly pomaličku krásně narůstat a je vidět, že čím níž jdeme, tím víc lidí to psychicky prostě nedává a už začne naskakovat na ten bearish vlak. Samozřejmě naskakují na supportu, takže ta reakce by měla velmi brzy přijít. Reakce může přijít, nemusí přijít. Naším úkolem je jenom tu reakci sledovat a počkat na to, až se vytvoří nějaké higher high nebo higher low, překoná trendovka a tak dál. Každopádně tohle je ideální vlastně setup na pomaličku dokončení celého toho panického legu, protože, jak říkám, já si myslím, že to je hlavně kvůli tomu, že se snaží frontrunovat ty CPI data. Protože Fed tomu moc nepomohl. Fed víceméně, Fed probereme asi, až bude trochu líp. Ale Fed dodržel, co slíbil na tom březnovém meetingu úplně do puntíku a jedou přesně podle toho plánu, který si vlastně stanovili. Takže Fed jakoby neutrální, za mě nějak bearish ani bullish. Teďka, BTC, tohoto si zkouháme.
Být si na tom denním grafu začíná pomaličku být na RSI v oversold zóně. Začíná to být hodně zajímavý, protože tohle to tomu chybělo. Myslím, že jsme to probírali, ale minule jsme tam nelíbilo se mi moc tady ta formace. Protože takováhle formace uprostřed, řekněme, neutrální zóny, tady prostě není moc o co bojovat. Ale čím níž jdeme, tak samozřejmě ta oversold hladina začíná být už velmi lákavá, protože do té oversold hladiny na denním grafu se BTC moc často nedostává. Je tam pár okamžiků a víceméně je tam pár okamžiků za celou historii. Se podíváme třeba i na graf Dash nebo NIO, EOS, tak ten trh není bullish samozřejmě, to vůbec ne, ale ten trh je teďka ve fázi, kdy víceméně nějaké ty majors alty, právě jako jsou ty Dash, NIO, EOS a takovýhle, se dostávají na levely z roku 2017-2018, což je taky prostě. Dostávají se na levely, které jsou nejsilnější supporty vlastně na celém jejich grafu, takže ten trh je teďka hodně polarizovaný a jsou tam strašně protichůdný signály. Takže doporučuji počkat na reakci. Co potřebujeme vidět u toho BTC je překonání trendovky a víceméně takový ten early sign toho, že bychom mohli být na dně, je pokud se BTC vrátí zpátky nad tady ty levely. Poruší tu aktuální strukturu. Sorry, ta hlava moc nebere teďka. Pomalá. A víceméně potřebujete vidět překonání hranice 35,5 až nějakých 36 900, kde jsou právě ty předchozí range low. A potřebujeme vidět překonání té hlavní trendovky. Každopádně ta formace může samozřejmě trvat. První, co potřebujeme vidět, je právě ty BTC USD longs. Zamítnutí. A odraz tady z té zóny. Jo, ta panika samozřejmě se může ještě rozvíjet do té středy, si myslím, do čtvrtka klidně. Ale co bude důležité, sledovat aktuálně forexový trh, sledovat S&P, bude tam zase gap. Podívám se jenom rychlosti na BTC Futures, jestli nahoru není ani tady gap. Jo, je tady gap. A ten gap nám vychází z doby nějakých 35,5 tisíce USD. Tady ještě v oversold hladině nejsme, ale je tady zase ideální kapitulace teďka. Takže nechat ten trh dokončit, co potřebujete. Na ten týden bych mu dal ještě prostor. Pak si myslím, že bude klíčová ta reakce, protože teďka se tady potkává moc spekulací. Ten trh je strašně jednostranný a spekuluje se samozřejmě nad CPI datama. Takže necháte na ten týden ještě dojet ten trh. Potom se uvidí, protože pak do toho nemá cenu. Víceméně pak do toho nemá už co vstupovat. Když se podíváme na kalendář, vydržte, já se mrknu. Já si myslím, že tenhle měsíc už tam pak žádná plánovaná akce není. Tak, mrkneme se. Květen. Ne. 11. května CPI a potom vlastně máme až 10. června CPI data a 15. června další Fed meeting. Takže pak do konce měsíce není žádná plánovaná akce. Tohle to jsou, jak jsme se bavili, odpalovací kalendář. To jsou prostě, na tyhle ty datumy opravdu pozor, opravdu se uložte. Protože v době, kdy tady ty data vychází, kdy jsou ty meetingy a takový, tak je potřeba tomu trhu dát prostor a nechat mu trošku víc volatility, protože samozřejmě tím, jak se tam spekuluje, tak se snaží likvidovat jedna strana druhou, ale to, co bude vlastně potom, až se usadí prach, tak to je to důležitý. Takže nechat ten trh aktuálně dokonsolidovat. Levely máme nastavené. Ten level, když se podíváme třeba tady doba pěkně, akorát se s těma longama, tak je hodně, hodně podobná situace. RSI vlastně se dostávalo úplně stejné jako tady, taky RSI pomaličku víceméně nabíralo na síle tady. Co potřebujeme vidět tady, je pomaličku reakce, jo? Aby to bylo vlastně stejný princip taky. Pomaličku víceméně nějaké nižší low, ještě nemáme nižší low, potřebujeme ještě nižší low. Potřebujeme si stáhnout po těch 32 900, zhruba 33 000. A pak je tady šance na jakoby pomaličku nabírání síly. Ten trh zatím stále ještě strašně, strašně moc paniky. Ten bearish sentiment, ty AAI data a takové, to si projdeme asi v dalším videu. Já to potřebuji energii, to jsem vám prošel detailně. Ale ten trh je v klíčové fázi. Teďka víceméně jsme svědky levelů, které tady třeba nebyly fakt 20, 30, 40 let. Takže to stojí určitě za pozornost, protože celý ten trh víceméně likviduje dolar. Likviduje to dolarová dominance a likviduje to dolar index. A dolar index víceméně je teďka i na tom týdenním grafu, když se podíváte. Na tom týdenním grafu, to mám někde rozebrané, ale na týdenním grafu my se pomaličku blížíme k levelům, na kterých jsme byli za posledních 60 let, snad pětkrát.
až takovýhle extrém to je. Takže jako, samozřejmě stále neplatí, neplatí pravidlo být bullish jenom kvůli tomu, že všichni jsou bearish, ale zároveň tohle jsou prostě indicie, které by člověku neměly být lhostejný a který 100% stojí za pozornost, protože tady ty levely v drtivé většině příkladů fungovaly jako nějaký finální otestování, víceméně potom ten trh začínal ztrácet to svoje momentum a pokud my se blížíme k levelu na RSI, u kterého jsme nebyli na týdenním grafu od roku 68, nebo na kterém jsme byli od roku 68, nějakých 5-6 pokusů tady bylo zhruba, tak zase ten trh je prostě v extrému, naprosto extrému. Tohle je týdenní graf a víceméně jsme se bavili o tom, že cash je king někdy v listopadu nebo v říjnu. A to byla doba vlastně, kdy všichni dolar naopak zatracovali, že samozřejmě tak jako zapálit si s tím doutník možná, pošlapat to po zemi, rozházet to, protože ty dolary budou bezcenné. Ale ne no, dolar je víceméně jako velmi agresivní reakce, velmi bullish reakce a tak, jak byli všichni bearish na dolar, tak vlastně teď se to začne otáčet a začnou být zase bullish na dolar. Protože dolar se dostává k nějaké rezistenci, která je tady od roku 2017 zhruba 2017 a víceméně teďka pomaličku se dostáváme na nové high, to znamená dolar překonává rezistenci, která je tady zhruba nějaké 4 roky, pokaždé fungovala jako pěkná hladina a teďka se dostáváme znovu k tomuhle levelu. RSI se pomaličku blíží naprostým extrémům, 60-letým extrémům a začnou být pomaličku všichni na ten dolar bullish, stejně tak jako byli všichni bullish na ropu, když byla kolem 2010-2050 USD, tak samozřejmě, když jste vezli kamkoliv na nějaké rozbory, většina z nich prostě tahala gold na nějakých 4-4,5 a něco všechno, prostě zase naopak prostě. To samé teďka bude na tom dolar indexu, takže dolar index teďka z toho všimnou, Twitter si myslím, že ho objeví opět, že dolar index existuje a začnou tady hledat nějaké bullish scénáře. Samozřejmě ten dolar index nevypadá zatím na top, protože nestrácí to své momentum, vy prostě potřebujete vidět, aby vás lákali vstupy do krypta, vy potřebujete vidět prostě rozbití té bearish struktury. A dokud to rozbití není, tak prostě není potřeba v tom trhu nic vymýšlet, jo, tam jako není potřeba tam něco jako furt sledovat. Každý den, každou hodinu, tam prostě stejně ten trh se neotočí na hodinovém grafu, stejně potřebujete denní graf minimálně, aby tam měl nějakou reakci, aby překonal nějaký level, nebo v tom případě vlastně by praskl pod nějaký level. A víceméně dokud to nepřichází, dokud nemáte fakt jakoby seřazených víc těch grafů dohromady, které by ukazovaly, že dochází ke změně momentu, není potřeba v tom trhu nic vymýšlet. Teďka, ten level u dolar indexu je nějakých 120-38. Pokud přijde dolar index o ten podle mě nejbližší higher low, o to nejbližší vyšší minimum, tak se pomaličku bude, si myslím, otáčet a začne ztrácet to svoje momentum, protože tady už se pomalu blížíme, jak říkám, o RSI ani nemluvím, ale hlavně už tady máme náběh na parabolu. Náběh na parabolu vlastně byl do posud a tohle z toho začíná být vertikální pohyb. Na tom týdenním grafu je tohleto vertikální pohyb. Když se podíváte zpátky, tak ty vertikální pohyby končí většinou vždycky stejně a můžeme se dát třeba měsíční graf. Ty vertikální pohyby, pokud jsou hodně, hodně extrémní, nevím, jako právě měsíční RSI, tohle měsíční RSI prostě, i měsíční RSI už je overbought, hlavně extrém. A většinou, pokud máte fakt jakoby takhle extrémní run up, tak většinou to vystřídá samozřejmě extrémní run down. Takže zatím dolar index na denním grafu stále zachovává tu bullish strukturu a vy potřebujete vidět, proto právě říkám nesledovat nějak extra třeba ty levely na BTC, protože o to BTC teďka jakoby extrémně nejde. Jo, pokud ta korelace je takhle úzká mezi těma trhama, tak stejně prostě potřebujeme vidět ty ostatní grafy, aby se otočily. Pak se má šanci otočit i BTC. A proto právě třeba ta pumpa, co byla minulý týden, tak taky jako moc prostoru se mi nedával, protože byla to reakce, která víceméně nebyla podpořená ničím jiným, než jenom vlastně pumpou na S&P, ale dolar index se trochu propadl, ale nebyla tam žádná extra reakce, žádný follow-up. A vlastně, co vy chcete vidět v tom trhu je, ta pumpa samozřejmě mohla být dno, jo, tam jako ta reakce byla solidní, vytvořilo to nějaké vyšší maximum, a co potřebujete potom vidět je právě, jakoby, aby další ty 2-3 dny zhruba, aby ten trh v tom momentu pokračoval. Protože tím, že jsou ty Fed meetingy, tím, že jsou ty CPI data a snaží se lidi frontrunovat
vždycky tu informaci, tak víceméně ta pumpa přijde, ale pokud ta pumpa neustaví nějaké vyšší minimum a v těch dalších 2-3 dnech nemá tendenci buď to se stabilizovat nebo pokračovat, tak je z toho fake out. Jo? To samé ale platí i naopak, to samé platí i pro dump. To znamená vlastně teďka třeba BTC, nebo celkově v tom druhu je teďka dump, protože samozřejmě Fed to nepodržel, dodržel, co slíbil, za mě jako to je dobrá informace, protože přesně to, co prezentovali, tak i dodrželi. Samozřejmě ten trh to vidí jinak, protože ten trh furt čeká na něco zásadně, něco úplně jakoby zajímavého, na něco extrémně bullish, že Fed prostě otočí ten svůj mandát a začne najednou tam do toho trhu zase cpát prachy. Zatím není potřeba, protože jenom to, že oni drží to svoje slovo, na ten trh funguje přesně tak, jak potřebují. A co potřebujete vidět, je prostě reakce na těch hlavních grafech. To znamená vlastně dolar index, výnosové křivky, dluhopisy a to si projdeme ve středu, už doufám. A to budu líp. Takže 2-year yields taky, jo, stále ještě zachovává vyšší minima a vyšší maxima. Taky už to vypadá na dokončování, taky 2-year yields jako vlastně extrémy, extrémní run up, tohle z toho. Co je dobré, to jsem si minule neukazoval, tak jsou dluhopisy. A na dluhopisech sleduju teďka aktuálně, to musí všechno zapadnout do sebe prostě, to BTC se nemůže otočit samo sobě, musí do sebe zapadnout prostě dluhopisy, musí tam zapadnout bearish výnosová křivka, musí tam zapadnout propad na dolar indexu a pak víte, že můžete jít velmi heavy do toho krypta. Jo, teďka třeba ten dolar index, ty dluhopisy americké, tak sleduju víceméně hodně podobnou situaci, která tady byla v, no víceméně náběh na to léto 2021, je zhruba konsolidace, no jasné. Duben, květen, konsolidace na dluhopisech, který vlastně potom měli velmi pěkný run-up. Jakých 14%, tohle to prostě potřebujeme vidět a my potřebujeme vidět přesně tuhle korelaci. To znamená, teďka je to náběh, samozřejmě je tam kapitulační volume už krásný, máme tady RSI, který by mělo ideálně vytvořit aktuálně nějaké higher low, protože že jsme na novém low na ceně, RSI ideálně vytvořit nějaké higher low, tohle je další střípek do té skládačky, potřebujete vidět reakci u dluhopisů. Takže zatím takto, BTC levely, jak jsem říkal, nemá co teďka sledovat, hlavně sledovat ty klíčové grafy, které můžou ten trh otočit. Do té doby počkal bych na CPI data, upřímně CPI data vyjdou ve středu a potom se uvidí, jak bude vypadat čtvrtek, pátek. Pokud bude ten čtvrtek, pátek vypadat stejně jako minulý týden, tak ten trh prostě půjde o nějaký velmi, velmi solidní level níž. Pokud ale ty CPI data budou pozitivní a ten trh si udrží momentum, protože já si myslím, že ta reakce ve středu by měla být pozitivní na těch trzích, a co potřebujeme vidět je pokračování toho sentimentu skrz čtvrtek a pátek, takže kdybyste cítil hodně blbě a nebyl schopný natočit video, tak co potřebujete vidět jsou bullish CPI data a potřebujete vidět čtvrtek, pátek, kdy ten trh bude prostě konsolidovat a nebo poroste dál. Pokud neporoste, tak ten sell-off prostě bude pokračovat i přes ty extrémní hladiny, i přes to, že prostě jsme na nějakých fakt 40 letých maximech někde a 60 letých a podobně, tak prostě i tak ten trh bude v té panice nadále pokračovat. Fear and greed index může jít třeba na nulu. To jsou takové ukazatele jakoby o ničem, ale je tady dostatek důkazů k tomu, nebo dostatek, je tady hodně potenciálu k tomu, aby ten trh našel dno, protože ta extrémní reakce, tak jak byli všichni bullish na 69, tak budou všichni bearish na 30. Úplně stejně jako v tom létě. Jo, takže za mě takto, už nemůžu mluvit. Dobré, standardní délka, tak jsme to zvládli. Zatím takto, sledovat tedy dluhopisy, výnosovou křivku, dolar index a BTC potom, počkat na nějaký odraz. Tenhle týden bude ještě hodně divoký, ale bohužel, it is what it is. Takhle to funguje, no. Dokud se neotočí ty makrografy, tak BTC nemá prostě šanci. Takže jo, držte se, pevné nervy. A není to snadné, ale zároveň zase zažíváte něco, co nezažili ani naše rodičové třeba v tom trhu. Zažíváme prostě nějaký opravdu extrém a tohle je dobré si prostě prožít, protože každý ten stav marketu vám něco dá a víceméně pokud člověk ví, co sledovat tady ty hlavní grafy, tak víte, že nemá cenu nějak slepě do toho trhu skákat, nemá cenu slepě reagovat. Stačí si prostě počkat na to, až ti velcí hráči řeknou a dost. Tohle už je pro nás zajímavý level a je na čase mít nějaký pěkný pullback. Do té doby dává se jenom sedět a čekat, až ta reakce přijde, protože pokud v tom trhu je panika a pokud v tom trhu je takhle úzká korelace, tak víte, že prostě se to neotočí jedno bez druhého a tím pádem to musí všechno pěkně zapadnout. Takže jo, takže takto, mějte se a uvidíme se snad ve středu nebo čtvrtek. Ahojte.